Ahoj, tady je Rajnish, já vás srdečně zdravím a vítám vás u Volavky, kde dělám pomocí karet vhledy do partnerských vztahů. A pro dnešek mi tady přišlo vzít na pomoc anděle, bohy a bohyně a také zrcadlové karty. Já si nejdřív zamíchám ten první balíček a podíváme se na to, kde tak cirka v tom vztahu stojíme. Uvidíme, co dostaneme za informaci a z toho vyjdeme dál. Tak. No. Anděl potěšení. Tak to je docela příjemná zpráva. Všechno, co děláte, dělejte s radostí. A moje základní otázka byla, kde tedy v tom vztahu stojíme. Zdá se, že stojíme v bodu potěšení, nebo nám o potěšení jde. Možná doufáme v to, že nás ten druhý potěší a necháváme to jaksi na něm. Takže se tak úplně netváříme nadšeně. A ten den, když se podíváme z okna, nemá pro nás to nejlepší naladění. A chodí mi, že my to na toho partnera, partnerku, nebo toho, na toho, koho máme v pozici toho partnera nebo partnerky, přenášíme. Jakože je odpovědný za to, jestli jsme potěšení nebo ne. Namísto toho, abychom se potěšovali sami sebe. Tak, když se podíváte z okna a když prší, tak máte na výběr. Máte na výběr buď to shrnout jako Ježišmaré, to je zase den, prší, anebo si tam můžete dát, je, to je super, prší. A stejně tak, když bude horko, máte na výběr říct, Ježiši, to je ale horko, anebo se budu moc opalovat. Tak co z toho si vyberete? Já jsem to dal úplně takhle jako jednoduše na tomto příkladu, ale je to věcí našeho postoje. Který postoj z těch dvou si vezmeme za cíl? A mně chodí, že ten anděl potěšení nás zve k tomu příznivějšímu naladění a k tomu, abychom sami za sebe se cítili potěšeni z toho, jak se věci mají, kde se právě teď nacházím, v jaké situaci teď jsem. Potěšení mohu najít i v době, kdy se mi třeba nedaří finančně, nemám kde pořádně bydlet, moje vztahy se hroutí a já si můžu udělat toto naladění. Asi to chce víc pokory. Takže dalo by se říct, udělejte si meditaci pokory po ránu, procítěte si vděčnost, spojte si ruce na srdce a jenom sedíte na to srdce, nádech, výdech, jsem tam, jednoduchý jako facka. A procítím si tu vděčnost. Můžu si ji představit jako nějakou barvu, třeba růžovou, nebo zelenou, nebo modrou, podle toho, jak vy vnímáte vděčnost. No a kombinace pokory, vděčnosti udělá to, že se ve mně otevře prostor pro potěšení. Potěšení, které není závislé na vnějších okolnostech, tedy ani na tom, jak je nebo není naložený můj partner nebo ten, kdo je v té pozici. Jo? Pokud žijete s maminkou, můžeme říct, i vaše maminka může být vaší partnerkou pro ten každodenní život. Pokud žijete se synem, tak ten syn může být tím partnerem pro každodenní život. Takže já to cítím tady víc než na partnerský vztah, jako na mezilidský vztah. No a pojďme se podívat do zrcadlových karet, s čím tam nejvíc bojujete. Přečteme si to. Skutečnost. No, chce se mi říct, skutečnost je to, co působí, ale nevím, co teď stojí v knize, možná si to už pamatuju. Vezmeme si knížečku. Skutečnost a je v té normální pozici. Tak, a věta zní. Pravda toužebně čeká na to, až si z očí sejmete klapky.
Pohlížíme-li na svět přes iluze, je to pro nás dost obtížnou životní výzvou. Pouze málo lidí má odvahu ji přijmout. Skutečnost je prostě taková, jaká je. Holá pravda. Musíte se podívat na svou situaci znovu, bez zkreslujícího filtru emočních projekcí či romantických představ. Když se vzdálíte od skutečnosti, dostanete se do světa iluzí, kde vládnou naděje a fantazie. Zatímco očekáváte, že všechno dopadne skvěle, a skutečný život je pevně stanoven a vaše touhy a očekávání vás zaslepí, takže nebudete vidět, co se skutečně děje. Klamete sami sebe tím, že se snažíte nevidět pravdu o své situaci nebo za ní odmítáte zodpovědnost? Utíkáte k představám, jaký by měl být váš život nebo partner? Možná, že vás někdo jiný přesvědčuje o svém pohledu na skutečnost. Nebo žijete pod vlivem nějakého romantického mýtu. No, napadá mě teď s tím oknem, mám partnera, stojí u okna a řekne, ježiši, to je ale den. No, tak já nebudu přijímat tu jeho skutečnost, já si pojedu tu svoji, že? Jak to vnímám já? Asi jste se vytvořili svět fikce, abyste se ve své mimořádnosti cítili bezpečně a jistě a teď čekáte, že si vás zvláštní osoby všimne někdo jiný. Možná to ani nejste vy, kdo potřebuje poznat, kdo jste a co již máte. Je-li pro vás těžké přijmout svou vlastní realitu, bude také těžké přijmout jakéhokoliv partnera takového, jaký je. Život v realitě znamená vidět věci přesně tak, jak jsou, aniž bychom chtěli, aby byly jiné. Vnímat skutečnost, vnímat skutečné možnosti nebo stinné stránky tady a teď a nefantazírovat o přeludech na vzdáleném obzoru, to vyžaduje, abychom stáli nohama pevně na zemi a nežili s hlavou v oblacích. Já, tady jste viděli, jak tady teď stojím na špičkách, vám cítím, jak úplně nechcete stoupnout na tu zem. Představte si sami sebe, jak se toužebně díváte přes plot na něčí krásnou, upravenou zahradu, zatímco vaše vlastní parcela úplně zarostla. Domníváte se, že život učinil chybu, když vám dal tuto zahradu a budete čekat, že se sama upraví. Já to bych vám mohl vyprávět, jo, kolik práce je na zahradě, ale řekl bych, že hodně z vás to ví taky. Omyly však neexistují. Probuďte se a rozhlédněte se kolem. Vaše zahrada je to, co z ní děláte. Buď tam najdete mezi plevelem květiny, nebo se rozhodnete ji změnit. V každém případě si potřebujete umazat ruce a pracovat s hrubou spolehlivostí reality. Či se podívám, jestli tu něco nestojí. A stojí! Zatímco žijete v nadějích a lehkomyslně sníte o tom, co by mohlo být, život jde kolem vás a vztahy strádají nedostatkem vaší přítomnosti. Vraťte se zpět do těla a žijte život, který máte. Možná, že to budete pociťovat jako sestup dolů nebo krok zpět, ale ve skutečnosti je to vykročení do života. Teď mě tak napadlo, že jsem zrovna dneska ráno. A teď, přátelé, tenhle pořad točím snad rekordně nejvíc v ranních hodinách, kdy jsem co točil, protože jsem se probudil už 5 hodin. Stál jsem na balkonku a koukal jsem na svoje květiny. Říkám, kde já ty květiny asi tak umořím. Nejsem zdatný zahradník, rozhodně ne balkonovýho typu. Jsem říkal, budu se muset ozvat své kamarádce, která s květinami umí. Takže možná se budete muset obrátit také na kamarádku, která to ve vztazích umí. Možná, že vidíte, že jí to jde nějak tak líp. Taky pozorujte a popřípadě jí také řekněte o radu. Ne všechno vám musí povědět radžníš. No a já se budu těšit příště. Pa, pa.